Tak ahoj, já tě vítám u dnešního videa. My si dneska projedeme zlato, stříbro, Nasdaq a ropu a řekneme si něco o nějaké vizi koronaviru, vizi v rámci nějaký krize, jak by to tady mohlo vypadat. Já jsem si poslední 3 týdny prošel tady tím stádiem, vlastně když jsem měl taky horečky, jo, jsem testovaný a tak dále. Takže tak nějak jako vím z toho vnitřku, jak to aktuálně vypadá. A díky tomu, že jsem byl v karanténě, tak samozřejmě jsem mohl načíst obrovský kvantum materiálů ohledně krize, ohledně koronaviru, jak to prostě jakoby probíhá. Učit se vlastně od těch států, který to přešli relativně v pohodě. A jakým způsobem na to reaguje Česká republika. V první řadě je potřeba si uvědomit to, že my tady bojujeme s časem. Jo, to, že vlastně zavedli roušky a tak dále, je jenom kvůli tomu, že je potřeba ulevit zdravotnímu personálu, aby to nemocnice stíhaly. Takže si to tady projdeme nějakým způsobem všichni. A možná některý z vás už koronavirus měli, aniž by to třeba věděli, což samozřejmě je realistický vzhledem k aktuální situaci. Myslím si, že plno lidí tím projde v budoucnu, ale jde čistě jenom o to, aby starší lidé, kteří jsou na to náchylnější, zkrátka, aby ten personál, ty starší lidi zvládnul, aby nemocnice měly kapacitu a tak dále. Proto se vlastně ta exponenciální křivka se snaží natáhnout, co nejvíc to jde, ale vyzrát nad tím virem tak, aby to postihlo jenom pár lidí v České republice, si myslím, že už je aktuálně nereálný. Jde to spíše o toto maximálně zpomalit a roztáhnout tu exponenciálu v čase. Když se podíváme na ty trhy, dostáváme se někam do nějaký extrémní situace, to, co se děje ve světě. Většina těch centrálních bank aktuálně zvýšila své absolutní hodnoty kvantitativního uvolňování. Dokonce je k tomu přiřazená poměrně silná radikální fiskální politika. Když se podívám na Spojené státy americké, tak ty balíčky jsou obrovský. Dokonce to ještě úplně není jakoby schváleno, není tam přesně řečeno, na co se ty fiskální balíčky použijou, ale mluví se o tom, že by měl dostat v průměru každý člověk nějakých $1000 na hlavu. Jo, berte to tak, že vám prostě přiletí na účet nějakých $1000. V Číně to bylo, myslím, že na naše nějakých 5000 korun a něco podobného se klidně může stát v České republice, že prostě každý dostane na účet nějakou tu vlaštovku. Když si pamatuješ na moje videa, které jsem dělal někdy před 3/4 rokem, kde jsem říkal, že helikoptéři, peníze, které budou skazovaný z nebe, jednou přijdou, tak ten čas teďka přichází. Myslím si, že koronavirus nevyvolá žádnou velkou krizi. Jo, jsem toho názoru, že ne, protože ta krize jde z výrobních sektorů, ze sektorů, který se dá nějakým způsobem s tím pracovat. A furt berte to, že tady máme 3 silné subjekty, které drží pospolu. To je vláda, centrální banka, komerční banky. Pokud máte 3 silné subjekty, které nejsou zasažený žádným problémem, že si přestanou mezi sebou banky věřit a tak dále, nic takého tady nemáme aktuálně. Tady ty 3 silné subjekty můžou rvát peníze a dokud peníze budou mít svoji hodnotu, tak tady ty 3 skupinky můžou zachránit úplně v pohodě celou tu ekonomiku, můžou ji podpořit. Vidíte sami, že v rámci daňových přiznání pro fyzické osoby to bylo posunuté až do léta a tady ty stimuly budou prostě pumpovány do těch ekonomik, kvantitativní uvolňování, snižování úrokových sazeb, fiskální investice, stimuly, takže tady to všechno půjde do těch ekonomik a myslím si, že tohle to vlastně zabrání k tomu, aby ty ekonomiky šly úplně do háje. Jo, pokud nepřijde nějaká jobovka ještě uvnitř tady těch 3 subjektů, kde by se ochromily vztahy mezi nimi, pak by to byl ten obrovský problém. Ten problém, který tam aktuálně se dokáže ještě aktuálně penězma zalepit, což samozřejmě Spojené státy jsou typický tím, že vlastně rvou obrovský množství peněz. Ten je to byl roce 2008, kde se narvalo obrovský množství peněz, to stejně se děje teďka. A dokud ty peníze mají hodnotu, dokážou věci zalepit. Pojďme se podívat na ty aktuální trhy. Začneme zlatem. Pro někoho možná zvláštní, že zlato aktuálně padá. Ono je to poměrně logický. Krátkodobě zlato může být samozřejmě v nějakým poklesu, ale střední a dlouhodobý horizont je furt bullish na zlato a myslím, že zlato překoná těch $2000. Samozřejmě zlato reaguje na dolar, takže tam ten krátkodobý pokles navíc ruší podle mě aktuálně kontraktové pozice, všechny forwardové pozice, které jsou, tak se ruší.
a nakupuje se zlato spotově maximálně přes CFD. Takže ETFka jsem viděl, že zaznamenávají nějaký obrovský nárůst. CFDčka, já se osobně stahoval všechny kapitál z brokerů pryč, protože nevíte, jak ty brokeri můžou reagovat. Samozřejmě vždycky, že zvýšená volatilita a ten broker na to nestihne zareagovat, tak hrozí vždycky nějaký pád té společnosti, takže já jsem stahoval všechny peníze od brokerů zpátky na účet a myslím si, že likvidita nebo cash is king v tomhletom případě. Mít likviditu, mít cash, aktuálně to nejsilnější, co můžete mít. Já osobně bych se vykašlal na nějaké investice, držel bych cash, držel bych likviditu a být připravený reagovat, co s tím trhem stane. Někteří moji kolegové už jsem viděl, že začínají investovat, investují do malých firm, které budou mít razantní výstřel nahoru zpátky. Velké investice jdou právě do zdravotnických potřeb, do společností, které se zabývají nějakou kulturou, co se týče hygieny a tak dále. Což jsou zajímavé odvětví, které si myslím, že do budoucna můžou být velmi zajímavé. Koronavirus je vlastně vytvořený obrovskou globalizací. Státy, které mají totalitní režim, jsou teďka obrovsky na koni, protože tam jsou zvyklí něco řešit, rychle řešit. My v rámci globalizace jsme tady tím velmi ochromeni. Jo, což jsou nějaký investiční náznaky. Zlato si myslím, že je v býčí náladě. Mám tady označený support, na který aktuálně čekám už poměrně delší dobu, už jsem ukazoval předtím v tom videu. Chtěl bych vidět o respektovat tady ten support. Tady těch místech bych řešil vstup do nějakého ETFka. I když ty ETFka aktuálně šly poměrně jakoby nahoru v rámci kapitalizace, takže americká ETFka se mi tady v tom líbí. CFD kontrakty na zlatě bych neotevíral u brokerů, protože mi to strašně rizikový. Jo, to znamená, že nějaký ETFka, příklad spotový nákupy zlata, který se aktuálně dějou, ale to se promítne do té ceny až později. Takže zlato za mě super krátkodobý propad, z toho bych si hlavu vůbec nedělal. Střední horizont, dlouhý horizont, bičí na zlatě a nedělal bych si z toho hlavu, že tady máme nějakou prudkou korekci. Je to jenom krátkodobý výkyv, kdy lidi prostě ruší svoje kontrakty a chtějí do keše. Tak máme tady stříbro. Stříbro totálně vypadlo z toho trianglu. Stříbra může zachránit silný fundament, něco, co bylo u platiny, že zkrátka bude potřeba stříbro, ale stříbro spadlo z toho trianglu. To není vůbec nákupní impuls, naopak. A můžeme spadnout poměrně níže, třeba 10 až 8 dolarů, takže stříbro aktuálně bych vůbec nevyhledal. Dokud neuvidíme nějaký růstový impuls, nějakou stabilizaci, tak bych se na stříbro úplně vykašlal. Na denním grafu vidíme, že to je prostě zkrátka bearish, když tam může být krátkodobě nějaká stabilizace. A ropa, hodně, hodně žhavý téma aktuálně. Když se podíváme na náklady, Saudská Arábie má náklady na ropu někde kolem 10 dolarů za barel, Spojené státy, Rusko kolem 20, takže někde teďka jdeme na tu hranu rentability a zastaví se to někde mezi 15 až 20. Jo. To, že by to pustili pod 15, už mi přijde poměrně zbytečný, to znamená 15-20, si myslím, že ta hranice toho supportu, kdy se to aktuálně zastaví. Oni vlastně říkali, že to stáhnu až na 20, takže ta 30, která tady byla v těchto prostorách, když se to zastavilo na tom dvojitém dně, tak zkrátka si to poslali ještě jednou dolů. A to, co vlastně říkali, slíbili, tak udělali. Jo, když to bylo na 30, tak vlastně stále říkali, že to schodí až na 20. Což je velmi silný impuls pro shortaře, aby šli a mlátili do toho trhu ještě víc. A když mají podporu vlastně těch lidí, kteří umí ovlivnit tu cenu té ropy, což je prostě silný impuls do shortu. Jo, to znamená, zastaví se to někdy 15 až 20, nemyslím si, že to schodí po těch 15 dolarů, už by si šli dost dolů, já si myslím, že jakmile to půjde po tu 20, tak přijde další vyjednávání, poměrně agresivní, jo, kdy prostě už hra na rentability, těžby ropy pro USA a Rusko, který tím budou poměrně hodně zasažený. Podíváme se na Nasdaq, který je hodně zajímavý, protože Bitcoin je aktuálně velmi korelovaný s indexy. Jo, on byl korelovaný se zlatem, pak to přišlo najednou na indexy a najednou ty pohyby v rámci intradenního obchodování jsou dost podobný. V momentě, kdy vystřelí Nasdaq, jde i Bitcoin. Jo, můžete se na to podívat, já jsem to dneska dával ve videu pro CKáčko. Se podíváme na ten aktuální graf, který tady je. Nemyslím si, že to zvládnu úplně jako stahovat furt do nekonečna dolů. Jo, už teďka tady vidíme, že se začínají stíhat zelený s červenými svícemi. Navíc ty peníze tam budou hustit. Jakmile přijde nějaký razantní impuls, kde přijde nějaký zlepšení v rámci koronaviru. Samozřejmě může to tam být teďka na začátku, udělali poměrně rychlý, razantní opatření. Jo, když to srovnáme s tím časem, který ubíhal tady v Česku, tak poměrně dobrý a rychlý opatření. Navíc tam pumpují obrovský množství peněz. Oni byli vždycky, že se toho fakt nebojí a ty peníze tam mládujou. Takže dle mého názoru ty peníze přebijou ten trh.
Jo, pokud prostě vložíte obrovský množství peněz do ekonomiky, tak prostě ten trh přebijete a ten trh začne znova růst. Jo, otázka, kde se to zastaví. Už teďka si myslím, že tam je prostě rapidní skvíz dolů. Se podíváme na ty čtyřky. Jo. Technická analýza v tomhle tom není úplně relevantní, protože je tam nějaká panika, jsou tam nějaký výprodeje a řídí se to strachem, ale už tady vidíme, že tady je nějaká downtrendovka, to zpomalení, který tam je, už je prostě viditelný. Jo, tady máme první korekční strukturu, tady druhou, tady další, jo, tady to může jít ještě kousek dolů. Ale všeobecně, když se na to podíváme, tak vidíme, jak ten trh se prostě zpomaluje. Jo, tady nejde, muselo by dojít k nějakému rapidnímu zrychlení trhu, ale z mýho pohledu vidím zpomalování toho shortu. Jo, kdy ten short už začíná být nějakým způsobem zpomalený, ten trh začíná dělat korekční struktury, jsou tady už síly, jsou tady impulzy na to, aby jsme rostli. Jo, takže víceméně očekávám nějaký bounce, může to ještě malinko dolů, ale zase mělo by to být zpomalený, až ten trh se vlastně utlumí a ty shorteři už si řeknou, že to prostě nemá smysl bojovat s tím trhem. Jo, a budeme prostě zpátky nahoru. Bude to za tu trendovku, na to budou všichni podle mě čekat, až tady ta nějaká ta trendovka se protne nahoru. Může tady přijít nějaký falling wedge. Ale počítám s tím, že se to zkrátka dostane zpět, že při takovém množství peněz je to jenom otázka času, kdy se to zalepí. Jo, je to za předpokladu, že ty peníze stále budou mít hodnotu. To je potřeba říci. Jo, peníze musí mít stále hodnotu, americký dolar musí mít stále hodnotu, ale myslím si, že to přebijou. Jo, řeší se tady nějaká dlouhodobá trendovka, abych se na to upřímně zatím vykašlal, že bychom tady trefili trendovku, nakreslit si ji tady můžeme. Ale já ty technice teďka úplně nedávám, jako může to být nakreslený takhle, může to být nakreslený takhle. Jo, zkrátka, ty trendovky tam jsou, ale já si myslím, když se podívám na ten graf, tak se neděje vůbec nic jako strašného, když se podívám na ten dlouhodobý graf, když se podívám na 2.8, kde to začalo růst, jo. Prostě se vůbec nic neděje, jo, ten trh může jako v pohodě ještě jít klidně dolů. Nevidím tady žádný problém zatím, tady je prostě nějaký low, tady low je vyšší, tady je low taky vyšší při těch korekčních strukturách. Takže já zatím nevidím úplně jakoby ten zásadní problém na těch trzích. A vzhledem k tomu, že ta opatření jsou radikální a jsou velká, tak nevidím tam ten problém. Jo, pokud by ten problém byl jako v roce 2008 v derivátech na hypotéky a byl by přímo v tom bankovním sektoru, kdy ty banky si mezi sebou přestaly věřit a ten mezibankovní sektor se zaseknul, tak máte obrovský problém, protože finanční sektor je prostě pumpa. A když se nám ta pumpa zamrzne, tak co máte dělat, jo? Vemte si, že prostě centrální banky jdou přes komerční banky, že jo? Tam se děje jakoby to množení těch peněz. Takže když se nám tady ten nástroj zasekne, tak je to velmi špatný. Ale ten nástroj se teďka nezaseknul. Jo? Sekají se prostě ekonomiky, malé firmy, větší firmy a do nich se dá prostě napumpovat peníze. Jo? Zkrátka dáte jim bezúročnou půjčku na 5 let, rozpumpujete to a je všechno zpátky. Jo, peníze dokážou řešit, pokud se tam nezasekne nějaký ten peněžní mechanismus. Ale ten peněžní mechanismus podle mě může fungovat. Jo, pokud se opravdu spojí ty tři sektory a budu to prostě rozpumpovat. To je můj názor. Výsledný nějaký verdikt. Koronavirus podle mě nezpůsobí krizi, ale je to urychlovač. Je to urychlovač. Urychlovač k tomu, že se něco semele v budoucnu. Ale nemyslím si, že to bude ten koronavirus. Protože úrokový sazby Fedu by stejně klesly na nulu, trvalo by to třeba 5 let, ale stejně by klesly na nulu. Stejně by tam přišlo větší kvantitativní uvolňování od Evropské centrální banky. Jo, věci se jenom urychlujou, to co by se stalo třeba za 3 až 5 let, i ty vrtulníkové peníze by přišly za 3 až 5 let, kdy by prostě ta monetární politika přestala být účinná a začala by se nějaká fiskální akce, jako se dějou teďka, a stejně by to přišlo za 5 let, už je to teďka. Jo, takže pro mě koronavirus je prostě urychlení něčeho hodně špatného, co přijde v budoucnu. Nechci to pojmenovávat, nechci říct, jestli to bude válka, cokoliv jiného, ale nemyslím si, že koronavirus aktuálně může spustit nějaký výplachy, že Nasdaq spadne třeba na $3000. Nemyslím si to. Muselo by se stát něco opravdu extrémního. A teď si myslím, že se to dokážeme těma penězma zalepit. Jo, to jestli máme vstupovat teďka. Viděl jsem, že někteří kvalitní spekulanti v rámci fondů už začínají prostě nabírat teďka akcie. Je to logický, protože pokud vám jedna strana řekne, že pustí neomezený množství peněz, nebo bilion prostě dolarů, neomezený množství peněz a do své ekonomiky, tak prostě pocitově už musí člověk vidět, že
a to s tím trhem musí nahoru zahybat. Jo, pokud vlastně to neuděláme teďka, tak za několik měsíců ten trh se prostě zvedne. Jo, prostě to tak je. A pokud se budou furt tisknout peníze a rvát do toho trhu, tak jenom otázka času, než ten trh opravdu poroste. Jo, takže zatím nenabádám nikoho, aby nakupoval akcie. Jo, v rámci konzervy nějakého aktivu je nějaký impuls nahoru, nějaký bounce, nějaký odraz, nějakou změnu trendu, jo, něco, co by to vyhnalo nahoru. Zatím furt padání nože, může to jít ještě o něco níž. A být jenom připravený, že prostě ty peníze tam půjdou, tak jenom prostě si hlídat nějaký otočky. Jo, to stejně s tou ropou. 15-20 dolarů. Nemyslím si, že to pustí pod 15, už by šli sami proti sobě. Jo, pokud mají výrobní náklady kolem 10, tak si myslím, že těch 15-20 dolarů už bude pěkný bič na Spojené státy i Rusko. To, co ovšem koronavirus přináší a vidím jako obrovský problém, jsou mocenské síly ve světě. Jo, v aktuálním čase se strašně moc projevují vlastně ty charakteristické vlastnosti těch jednotlivých mocenských států. Nejen, jak se zachovají v aktuální situaci, ale i vlastně, jak dokážou tu situaci využívat. Jo. Podle mě Evropská unie absolutně, ale absolutně nezvládá aktuální situaci. Mně přijde, kdyby vůbec nefungovala, kdyby tady vůbec žádná Evropská unie nebyla. Nefunkční model. Jenom nám to ukazuje, už jsem to věděl doteď, že to je nefunkční model, a teď nám to jenom ukazuje, jak hodně je to nefunkční model. Naopak, Spojené státy, podle mě obrovská síla, obrovská, to, co oni jsou schopní, zase pozor na to, aby jejich peníze měly hodnotu. To je jediná věc, který se tam bojím, ale jsou to ta akce a ty činy, něco neuvěřitelného. To není jenom o tom mluvit, ale prostě udělat tu akci. Jediný, čeho se bojím, je, aby ty jejich peníze měly hodnotu. Čína, superový zákrok. Normálně klobouk dolů, jak zvládli celou situaci, otevírají výrobní sektor. A ano, HDP jim bude klesat, to je jasný. Ale jak to zvládli celou tu situaci, prostě máme se hodně co učit. A přesně tady vidíme ty mocenské síly, jak v tady těch krizích, v těch nepříjemných situacích umí pracovat, jak umí prostě dostat tu situaci na svou stranu. Saudská Arábie využila, schodila prostě cenu ropy. Jo. Vidíme prostě, jaká tam je ta síla. Jsem hodně zvědavej. A jak zareaguje USA s Ruskem. Jo. Ta ropa podle mě ještě jako větší průšvih, než tady aktuálně vidíme. Protože využili ty situace. Pokud všichni řeší koronavirus, proč neschodí prostě ropu. Jo. A tady vidíme prostě, jak se ty mocenský rozdíly, jak se začínají ukazovat jednotlivý státy, tu svoji sílu, tu majestátnost. A to si myslím, že bude problém v budoucnu, jo? Že tady ty krize, nebo krize, tady ty situace s tím koronavirem dokážou vlastně ukázat tu pravou tvář a to, jak se ty jednotlivý státy prostě tady v těch situacích zachovají. Jo? Což vidím prostě jako problém do budoucna, který se bude ještě nějakým způsobem tvarovat. Ale koronavirus, pokud vám prostě státy řeknou, že to budou lepit a je dost možný, říkám, je dost velmi pravděpodobný, že i prostě čeští obyvatelé dostanou třeba nějakou tu vlaštovku na účet, až to tady celý skončí, protože samozřejmě ekonomiku to zasáhne. Takže uvidíme, jak se k tomu postaví. A nechci komentovat zásahy vlády České republiky, nechci komentovat premiéra Andreje Babiše, jeho rozhodnutí, nechci to dělat, nechci zasahovat vůbec, ani to nějak komentovat, měl jsem nějaký názor na to mám, ale myslím, že to opatření, které teďka je, prostě venku je správný, mohlo být o něco dřív, s tím naprosto souhlasím. Ale ta karanténa je správně, ty roušky bychom měli nosit, zkrátka každý by měl mít zodpovědnost za sebe, za svoje blízké. A tahle ta situace se zvládne, ona se zvládne, bude trvat 3 měsíce, bude trvat možná celý léto, ale zvládne se, bude to mít nějaký malý šrám na té ekonomice, ale je to pro mě zkouška jenom. Není to, všichni říkají, že koronavirus prostě je konec světa, nemyslím si to, ale je to zkouška, a změní to mocenský síly ve světě, aktuální situace. To by bylo dneska ode mě všechno. Víc než o grafech, to bylo o nějakých mojich aktuálních, jak já aktuálně vidím tu situaci, která ve světě je. S nějakými nákupy akcí a podobně ještě čekám, nemám peníze na brokerech, stahoval jsem to někdy před měsícem, protože samozřejmě jsem měl obavu, hlavně u těch brokerů, kde je vysoký pákový efekt, potřeboval jsem to stáhnout, protože nikdy nevíte, prostě jak v těch volatelných situacích ten broker zvládne a své maržiny a tak dále. Takže jakmile se věci uklidní a ty trhy začnou pomalinku růst, budu vidět, že trhy začnou reagovat na to kvantitativní uvolňování, protože teď ta reakce samozřejmě jsem čekal nějakou růstovou reakci, která úplně nepřišla.
třeba na tom Nasdaqu. Takže budu čekat, až trhy, až si sepnou a uvědomí, že vlastně Fed všechno zalepí. Fed a vláda Trumpa všechno zalepí. Je úplně jedno, kam to půjde ten trh, oni to budou lepit, budou tam psát za peníze. Až si tady ten trh tohleto uvědomí a začne zase růst a budu samozřejmě řešit nějaký levný nákupy. Ale aktuálně říkám, volatilita je stejně jako oheň, skvělý sluha, ale je to velmi zlý pán, jo, pokud se s ním neumí pracovat, takže víceméně aktuálně vyčkávám. Není to o tom nakupovat něco na dně, je to o tom, aby jsme šli do stabilizovaného trhu a na nějaké pokračování trendu. Jo, což pro mě aktuálně je spíše nasávání informací, čekání, sledování, jak to aktuálně v tom ve světě vypadá, čtu novinky, prostě čtu toho zároveň opravdu hodně a čekáme, co ten trh, jak si ten trh poradí vlastně s tou panikou, která se aktuálně děje. Tohle je ode mě dneska všechno a my se uslyšíme popřípadně zase v týdnu. Ahoj!